Přátelé, ocitli jsme se v době, kdy se nemůžeme potkávat, společně jásat, slavit a nejen to, prostě se bavit tak nějak pospolu. Když nemůžeme řešit současnost a budoucno, pojďme se tedy podívat do historie a malinko si zaspomínat a poplakat. A to v rámci našeho vzpomínkového seriálu Tenkrát ve zbytinách, který bude svými výtažky mapovat historii kulturního dění u nás v obci. Pro potřeby prvního dílu našeho seriálu a prvního snímku Honza vylovil opravdovou perličku z roku 2009. A sice zabíjačku, organizovanou naším krámským Jirkou Hodinou. Za výrazné pomoci obce Zbytiny pod vedením tehdejšího starosty Tondy Poskočila. Snímek z roku 2013 je vytržen z celé plejády ročníků Konopické ve Zbytinách. A myslím, že opět za jedna. No posuňte sami. Ne, to vypadalo, že to můj. Oh,
Jednou jsem se udělal, dvakrát jsem se opřel tady o jednu konopičku a mám tamhle z toho dvě malý, hele. No a ta byla ještě k tomu, že hostující byla. Hostující. Hej, konopička je z Bulharska. Náš pazerník řemesníček, náš pazerník řemesník, vrtá díru vedle díry, ani jednu neroští. Tamhle ten kůň nás veře. Jaký kůň? Já vidím osla tady, vole. No, tak to je nejmenější. 18 let, no. Prudu. Tady už jo, tohle to musí být tolik lidí. No. To nemůžu dát někde v klidku. Ne, protože na takovou skvělou ženku, když si člověk bere, na to musí být lidí, člověče. To musí být podívej. To musí být světku hromadu. Ale hej, panáčku. Nemohli mě toho líba potarat. Koukejte nás, mám. Pojď, drahoňku, pojď. Vyskoč tam jako za mladá. Tady. Rávky. Prosím vás, je tady někde doktor? Myslí Honzo? Má nějakou vyrážku na nose, co s tím uděláš, doktore? No to je páni! Jo, já vám říkám, vy si budete takovou ženskou. To díku! Má to díka tady. Ne, dej mi mám ony. Ještě, že to nikdy odolnej. Zdravíme Prachatice a okolí. Jsem sám opuštěn. To ukecal, to ukecal. Prachy mám vydělaný, ale jsem opuštěn. Je to tak, no tak zase peníze se musí vydělávat, ne? Bez peněz by to nebylo ono a jsem takový PR manager. Co je platná muzika, když tam nejsou děvčata? To já říkávám i náš pan táta. Paní mámo šenkýřů, otevřete dveře, ať nám tam ten máječek pole honku vleze. Toto je jeden z prvních ročníků setkání harmonikářů ve Zbytinách, a to ještě na sále před rekonstrukcí. Yeah.
A je to rok 2014. 1. máj, aneb proč bychom se netěšili. Jak příznačné. Tady přesně vidíte, že lidé se chtějí smát nejen kolem sebe, ale i sobě. Malá ukázka z času adventního roku 2014 v kostele svatého Víta ve Zbytinách v podání našich nejmenších a zbytinských bab. Thank you.
Bystřice, Střenhlav, naše zbytnický babi se pustí rovnou do práce. Děkuju. Tento snímek je již tradiční ukázkou toho, že zbytinské baby jsou nedílnou součástí nejen kultury v naší obci. Tentokrát se jedná o setkání harmonikářů z roku 2015. Tak toto je ryzí akce ze zbytinsko-babské kuchyně. Pyžamová party z roku 2015. No prostě super, posuňte sami. Thank you.
No a tady byly zahájeny námluvy z Bytin a fantastické party Papouškovo sirotci. Svou krásou si mě uhranula, jsem lidská rojna, nejsem svůj. Jakoby zcela bohněm žnula, má krásná žrnikla, nečaruj. Vystoupení kapely Papouškovo sirotci nám ukončilo první díl kulturního občasníku Tenkrát ve Zbytinách, který byl výtažkem kultury let 2013 až 2015.